Kaplička bude postavena opět z původních cihel, které byly rozebrané ze zbořeniště té kapličky. Takže ty, které byly použitelné, tak se použijí. Některé se k tomu přidají. 8. července 2021 kaplička byla zbořena lípou, která stála vedle ní a která byla již ne úplně v ideálním stavu. Toho dne bylo právě velké povětří a ta vichřice tady svalila mnoho stromů v okolí, zejména lípy. Požadavkem památkového ústavu bylo to, aby byla znova vystavěna v původní podobě. Takže se snažíme vytvořit její repliku. Stála vedle ní lípa, o které se datovalo zhruba 500 let její stáří. Tak je možné, že kaplička mohla být podobného stáří.